takže asi se trochu ukázalo, že vlastně tohle byl můj úplně první závod takového formátu, že si to jsem už objela hodně těch soutěží, takovýchhle jako velkých, jako Evropy a světy, ale nikdy jsem neplavala v takhle početném startovním poli, takže jsem vlastně ze začátku vůbec netušila, jak se v tom balíku hejbat. A to mě stálo spoustu sil, které pak chyběly. A když se ten balík rozděloval, tam jsem nezvládla zareagovat a když už jsem se rozjela vlastně v té druhé půlce, tak už bylo pozdě a už jsem jenom sjížděla ty, co pomalu odpadávaly. A taktika občerstvování? Taktika občerstvování si myslím, že byla dobrá, protože měli jsme občerstvovače na obou molech. A já jsem využívala jenom přední molo, protože mi to přišlo, že jsme tam zajížděli blíž k tomu přednímu molu, že dozadu tam jsme to brali větším obloukem, takže bych tam asi více ztratila.